Spousta z vás určitě sportuje, žije zdravě, nejjedovatý věci, třeba jako přepálený hranolky. A říkáte si, no jo, já žiju zdravě, ale najednou zjistíte, mám rakovinu. Jak se to stane? Vyroste mi druhá ruka, třetí vlastně. No, jak se to stane? Může se stát, že třeba dřív se používaly nějaký pesticidy, třeba dichloretan, který vyráběli ve Spolaně a pořád ho tam mají spoustu. A to je látka, která je taky karcinogenní. A já vám dneska ukážu, co dělám pro to, abychom se týhle látky zbavili. Hlavní funkci v tom má úplně jednoduchá bakterie, kterou máme i v sobě. Escherichia coli. Jo, velký, úplně jako nic moc bakterie na začátku, ale na konci uvidíte, co to umí. A co já teda dělám? Ta bakterie, už jste slyšeli od Radky, všechny organismy mají nějakou dědičnou informaci, kterou si předávají mezi sebou většinou. Taky jako i z potomka, teda z rodiče na potomka. No a jak to funguje? Tak hodně zjednodušeně, máme tu dědičnou informaci a já jakožto Bůh tu bakterii prostě potřebuji změnit ke svému užitku. Mám na ní jeden gen a ten gen já ho zmutuju, ale samozřejmě i bohové dělají chyby, takže já nevím, která ta mutace, kterou udělám, přinese to kýžené ovoce. Takže já si vytvořím fakt jako tu z té telefonní seznam, kde každý jméno v tom telefonním seznamu bude jedna bakterie s různou mutací a já nevím, která z nich je ta správná. Takže já si ty bakterie takhle, jak je mám, každou různou, mám jich tak 10-20 milionů různých, záleží na tom, jak se zadaří, tak já si je nastrkám do takových kuliček. Normálně představte si v podstatě kuličku, vypadá to jak stupka od cibule a vevnitř je voda a v tom si plave jedna hezká bakterie, jo? Vy to vlastně nepoznáte, oni jsou všechny stejný, ale mají tam nějakou tu mutaci. No, a ty mutace, už mám v těch kuličkách, ty bakterie, přidám k ním nějaký indikátor a pošlu je do kouzelný černý krabičky. Černý krabičky, která sobě má od popelky 30 000 holubů. Záleží na tom, jak se stýknou, oni mají různé směry, někdy se nechce pracovat, takže jich tam může být trochu míň. No, a jak já je tam jako dám? Já je tam prostě takhle ty kuličky prostě musím nasát. Já se občerstvím, ano. A co teda vlastně ta krabička dělá? Ona, v ní je laser a posvítí si na ty moje kuličky s těma bakteriemi, který jsem nakrmil substrátem, což je ta jedovatá látka. A když ten substrát se rozkládá, tak když to funguje špatně, tak to zčervená. A ty já nechci, ty nebudu dál používat. No ale když jako je to dobrý, tak to zelená. Jo? A ty zelený, ty já beru. No a jak to takhle jako mám, tak ty dobrý, ty zelený. Jo? Pořád je to zelený. Ty si vezmu a výjdu z nich jako, říkám si dobrý, už je to lepší, ale já chci mít ještě lepší, takže to udělám celý znova. No, protože 10-20 milionů, to je prostě jeden, dva práce, pak se to musí dát na misku, ale tak to zvládnete aj vy, o to nejde. No a tak zase prostě udělám si tu telefonní seznam, jo, spousta men, ale teď už vím, že prostě mě nezajímají firmy, už mě zajímají jenom bednářovi, jo, takže už třeba mám jich tam jenom 100 tisíc. No a zase je pošlu do té černé krabičky, pěkně nasaju, ono to projde skrz, vytřídí to ty špatný, který nejsou dost aktivní, nemají tu funkci. Jo, vidíte, zase je to žlutý, takže z toho vycházím, ty červený prostě neberu a ty zelený, ty si vezmu. No, opakuju to dvakrát, třikrát, čtyřikrát a už toho naplní zuby a ta bakterie prostě na konci vypadá pořád stejně, ale umí to rozložit tak, že už to tam prostě nezůstane. A to je přesně to, co já dělám.
učím ty bakterie rozkládat látky, které jsou jedovatý. Takže vy potom už byste mohli teoreticky pít tu vodu ze spolany, ale já bych vám to neradil. Přece jenom v té spolaně, tam jsou pořád i další jedovatý látky. Oni se tím moc nechlubí, nikoho tam nepouští. My jsme tam byli onehdy za plotem, psa na nás poslali, no co si budeme povídat. Takže to je přesně to, co já dělám a požám k tomu takový krásný bakterie, který na začátku nic neumí a na konci vypadají furt stejně, ale umí toho mnohem víc. Děkuju.